Ahoj, já jsem Maggie a vítám tě se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, co to je? Venda tady tancuje a jsme velice štíhlí, protože tady máme Bodybuilder Simulator, kdy opět můžeme dělat jednu část obří a tu druhou žádnou. Minule jsem tohleto vlastně provozovala, když jsme hráli Ježišmarja, pokud se nemýlím, tak to bylo sumo a já jsem dělala břicho a Venda ruce a nohy. Takže co budeš dělat? Si... břicho nebo co mám dělat? Já budu dělat si ruce? A tady jsou ruce. Já mám tady... Počkej, co se dělá tady? No to tady jsou podle... ne. Tady jsou train. Jasně, tady máš tělo. Tak jestli chceš sportovat tělo. A to asi jediný tělo. Ne, jsou tady i ruce a nohy, ale to možná je dost možný, že buď bude v dalším nějakým jiným, jakože dál, chápeme se, anebo jsme blbí a nevidíme to. To tak já jdu na nohy, jo? Já si budu to cvičit jenom nohy teďko. Okej, okay, bohužel spin nemáme, máme tady nějaký daily, jo, coiny, to se velice hodí a pak viny jsme získali nějaký 203 vinů, tak ne, nebyly to coiny, ale byly to viny, mám 203 vinů, takže tím pádem teoreticky já si říkám, tohle to škrtneme a nevím se podívat, kolik stojí vajíčko, protože to nám rozhodně jako pomůže nejvíc. Za 7 vinů 75 nebo za 1000, asi rovnou vezmeme za 75 vinů, protože je to rozhodně lepší než těch 7 vinů. Keyboard cake, ok, zajímá tak, kočka. No. Mám taky rare, no dobrý. Epickou krysku mám. I zmetku. Já už nemůžu. Nechám si asi jenom zatím ty dva pety, equip best, 32 a 16. Je, ale to je super, že ani jeden nemám jakoby stejnýho. Tak to je super. To, se to není teda super, ty máš víc jak já. Jako to je pravda. Jo, počkej, tady na tom si sebereš činky a můžu dělat ty ruce, tak já pojedu tady ruce. Jo, tak, dobře, tak já nevím, co teďka jdu, jo, čest vlastně, to trošku nevím, co se mi tam bude pořádně jako rýsovat, jako jestli to bude nějak vidět, já nevím, třeba křídla, že jo, tohle to je, a něco takovýho, uvidíme, jako už to mám v celku dost, jo, takže jako nebudu kecat, ale nevidíš jednou změnu zatím, asi to možná, dobře, čekala jsem u těch 10 000, že by to jako přišlo a jako zatím ne, takže jako čekám, kdy přijde ta změna, Vendo, ty už pociťuješ na sobě nějaké změny, vidím, že maximálně tvůj, chtěla jsem říct teďka simík, jo, tvůj avatar maximálně se jako potil, jsem viděla možná z dálky, nebo to byl taky, nevím, nějaký hnus na mých brýlích, nevím. Dobře, jako trošku jako jsem takovej větší mi přijde, ale zároveň mi přijde, že se jako zvětšou věci, které bych třeba zvětšovat ani nechtěl, jako to tělo třeba, nevím, těžko říct, to se uvidí, až budem nějaký extra jako silný, hodně, ale ty ruce už jsou velký, já ani nevím, kde seš ty, jo, já ti třeba nevidím. Já tady jsem furt u toho našeho chestu, v podstatě u našeho těla mám už 30 000, ale jako zatím nevidím změny. Jo, no a všimni si těch mých rukou, že už jsou takový tlustý. Jo, já už vidím u sebe taky ruce trošku. No, u tebe ne ruce, já vidím spíš u tebe teda hrudník, jak kdyby se zvětšil hodně. No, no ale uvidíme. Stejně. Já mám maky už 100 000, prosím, jo? O, dobře, já teďka přejedu tady na to, na lepší čínky, takže mi to bude rozhodně líp, nebo na lepší větší čínku. Takže už jedu jako víc, jo. Dobře, hele, já jdu prosím tě rovnou bojovat s tím třetím už. Dobře. Cože? S tím a jsem teda nepočítal. No, asi bych měl toho když jako ho tady zvládnout. Na to koukám, vy to tam asi jako neuvidíte úplně pořádně, jo? Tady čum to je prostě, to je korba oproti Fendovi. Tak no, jako já úplně v pohodě jako... ho zvládám, úplně v pohodě, protože já mám 212 000, on má 70. Aha. Dobrý, jo, tak to jsem s tím jsem jako nepočítal. Dobře, tak já jsem koupit další vejce za 75. Protože už na to mám. Vůbec se nedívám. Já už jsem teda na třetí čínce, už zvedám jako přes 2 500 skoro. Takže to je jako velice, velice jako dobrý, jo, už je to mnohem lepší. Mám nějakých skoro 300 000 na tom čestu, takže to je skvělý. Takže možná asi taky půjdeme vyzkoušet teda autofight. Myslíte? Běž? He, zkusíme tou třetího jako Venda, jo? Jo, běž. Dělat? Budu klikat? Klikat. Ty v podstatě se jako budeš ukazovat, protože to je bodybuilder. Takže jo. Jako bodybuildři se taky jenom ukazují, že kdo má lepší tělo. Já jsem to jako zvládla, jako že jsem udělala jednu pozu a už byl konec.
Jo, takhle. Mhm. Dobrý, no. No dobrý, tak jsme to jako zvládli. Řekla bych, že asi teda bychom mohli narcky zkusit toho čtvrtýho, že jo? Nebudu troškařit, tohle trošku, ty fuck, ne, ten má 2 miliony. Ne, 2 miliony recommended, no, tam potřebujeme trošičku víc, no. No a ten poslední, tak je do 31 milionů. Prosím? Tolik? Jako fakt? Jako jo, no, já jsem si teďko vzal zase nový činky. No. A jedu. Jedeš. A dostávám ty kráso 5000 za kliknutí, jo. Dal jsem okay. si autotrain a jedu jak sviň. Ale už mám se, skoro milion. Ale zase mám epickou kočku, jinak jsou tady limitky vajíčka, tak mě zajímá jako kolik bude mít ta limitka, protože ta většinou má vždycky extrémně jako hodně. Tak uvidíme, jestli tady to bude taky tak úplně jako hodně a ne. Nemá to úplně extrémně hodně, takže možná za to jsem ráda, že aspoň vlastně lidi nemůžou takhle úplně extrémně jak podvádět. Nemá? Jak nemá, já mám nejvíce, měl 15 a teď mám 93 najednou z ní. Aha, tak já jsem získala tu nejhorší kočku totiž a já mám třeba 32 totiž. Aha, no tak to je i pro mě furt lepší, jako co si budem. Já dobře, mám tak pár si koupíme, uvidíme, třeba bude mít epickýho pumpkina. Ten asi teda bude mít tím pádem jako mnohem víc, ano, ten má 97. Ok, Chiu. Takže prostě ty nejlepší vlastně, aha. Ta nejhorší kočka je prostě jenom na houby, ty zbylí jsou dobrým. Dobře. Hele, já jdu na toho čtvrtýho, jo už. Ráně. Jo, jdu dát autofight, pokud to teda samozřejmě půjde a... Jo, jdu proti tomu 2milionovému nějakýmu Broly. Broly. Já se snažím 125. Získat tady něco lepšího, než je Ererová pumpkinová kočka. Dobře, mám 125, z něho dostanu vinu. Nevíš, kolik je další vejce, za kolik stojí? 1000. Tak to abych si našetřil ten 1000, no. No, to by bylo možná jako dobrý. Já teda rozhodně tady zůstanu teda zatím stále na těch třech činkách a pojedu dál. Dobře. A asi prostě tam zatím musíme jako zůstat, že jo. I když my už máme 500 000, takže se přesuneme o trošku dál a jdeme dál cvičit. Jo, zadám skoro 30 000. Ale ty 3 miliony budou nějakou dobu trvat, že jo? Tak Maki, už mám teda konečně přes 1000 vinů a jdu si koupit teda krásné vajíčko, doufám, že se to vyplatí, protože si tady budu naštvaný. Jo, to vůbec se nedivím, já už mám 10 milionů na tom čestu, nevyplatí se. No mám 55 na tom, takže furt lepší si možná investovat do toho halloweenskýho, no, protože to je za asi, 6. To asi ano. Já si teďka říkám, jak mám dát pryč, abych jako, jo, už dobrý. Jsem furt klikala, trošku mě to jako znervozňovalo. Chápu, já teďko mám teda nejlepší ty z těch pumpkinů a úplně totálně mi to stačí, jo. Mám epický nějaký sovy, nebo co to je? Jo, to mám také 2. Bohužel na tu třetí jsem ještě neměla šanci. Mám skoro 20 milionů na svém hrudníku a už vidím první změny. Fakt? Jo! Jako, já moje ruce mám teda jo, taky takový jako větší, ale mně přijde, že se mi fakt zvětšuje skoro všechno. Já budu k tobě, pojď sem. No, ukaž. Ty a jo! Už vidím. A ty máš změny. I daleko větší ty pracky, i ty čuč. Ruce, jo. Ty vole, řekni mi ty, já cvičím biceps a mě se pracky skoro nezvětšujou, chápeš to? No, tak nevím, no, jako co jiného ti na to mám jako říct. To není fér. Jako možná trošku, ale jako je pravda, že při tomhle tom cviku, co já tady úplně už lámu tu tyč železnou, protože jak už je to strašně těžký, tak jako vy posunete, že jo, ty ruce hlavně a samozřejmě i ten hrudník, abyste to vůbec udrželi, jo. Ale jako je to hrozný. Já chci docílit toho, abych měla těch 30 milionů, abych mohla zkusit toho nejlepšího, abychom se teda mohli dostat jakoby v podstatě dál. Což to si budeme, až se dostaneme teda extrémně jakoby dál, nebo do té další jako lokality. Tak vlastně tam stejně budu donucená pak cvičit i něco jiného než jenom hrudník. Ale ono to je jako takový asi nejjednodušší, když cvičíte jenom jednu věc, pak zase cvičíte druhou věc a pak tu třetí po případě. Jo, Maki, teďko se mi zvětšili celkem pracky. Jo. Mně přijde. Já si říkám, že jo, že bych asi zkusila teďka, jakože vůbec nohy bych nedělala, vůbec. Ale že bychom cvičili pomalu, jenom teda ruce a hrudník. Chápu. Ale tak budeš mít nadlouho, já už mám přes 30 milionů. Trojuhelník. Trojuhelník, no. Dobře, já jdu na 31 milionů toho týpka, jo? Okej. Doufám, že se mi to teda podaří, drž mi palce.
je to teda Rock, teda ano. Rock, on se jmenuje The Stone, jo, nejde to The Rock. Jo, vidím, a tancuje jako Venda. Ježiš, jak ty seš úplně malinký oproti němu. Jo, jako miniaturní jsem, no, by the way, ale klikám, co to jde. No. A je to teda velmi těžký, asi si spíš dám ten autoklik na to, protože toho to bude dlouho. To se vůbec jako nedivím. Kolik máš vůbec ty? Já mám teďka 34. Jo, a mám ještě zase možná na trénu ještě momentálně, teda bych měl 40 milionů, což je během chviličičky. A dám si teda ten autofight, tady The Stone. A jdem na to, doufám, že se mi to teda ráda teďko podaří. A joj, Dano, tak to je co jinýho. Parádička, Maki, dostal jsem 400 vinů. Okej, okay. Já teďka tady jsem vedle nějakého týpka, který teprve začal cvičit. A teda jako moje postava je fakt rapidně vypadá úplně jinak. Teďka je tady nějaký kit, který má 1 trilion a teda to je už jiná korba. Ale teda co, tak ty nohy jako trošku sílej, jo, což si myslím, že by jako správně by neměly, ale tak to jako co se dá dělat. Jdeme na autofight, ježiš, ten ksicht vybral fajn divně. Mám teda o 10 milionů víc, takže legendární jsem. Mám to taky. Můžem se teda dostat dál, nebo potřebuji určitý počet minů? Potřebuješ 8 tisíc. Jako fakt, tyvek, já se tak snažím, abych... Dobře, 8 tisíc, no jako párkrát si hold musíme zavyhrát, ale naštěstí díky mu, že tam je ten auto, že nemusíte nic dělat a prostě jenom vždycky na chvilku zvedneme ruce a zvítězili jsme. Takže dáme chvilku, aby jsme to vydělali a pak se budeme podívat dál. Máme tady poslední fight, kdy já získám už teda 8 tisíc vinů. Krása, já jsem spokojená, protože se můžeme dostat dál. Venda teda má trošku víc vinu, ale to vůbec nevadí. A my malinko teda jdeme sem na beach svět. Je, no tak to se musí chvat moc hezký prostředí. Vážně hned 2 biliony. To si děláš srandu, ne? A hlavně tady to monstrum, čumano. A žralok. Ještě pirát, nějaký týpek, co surfuje a pak beach guy. Ježiši Maria. Tady rozhodně tady budou už extrémně jasně 3 miliony plus, ok, takže my můžeme vlastně zůstat na tomhle tom, po případě se ruce a nohy. Majíčka už stojí za 20 tisíc nebo za 100 tisíc. Maki? Extrémně hodně, ano. Kde jsi? Ježišmarja. Kde seš? No jsem vedla šula tady. Mě! Jak jsi to? Já nevím, vzal jsem si tady teďko nejlehčí váhu, co jsem tady odsud mohl. A najednou se moje tělo úplně přetransformovalo. Dobře, tak to zkusit taky na to. Protože, ty úplně rapidně to začalo cvičit, čím teda to úplně se začalo rozšiřovat na všech směrech všude. Já mám 500 milionů najednou. Okej, okay, tak tolik teda rozhodně nemám, ale tak se podívej teďka ty na mě. Lukáš, počkej. Ježiši Kriste. Ty jsi takový malinký, oproti mě mi přijde. No tak já mám postavu samou o sobě menší, že jo, ale tohle je hrozný. Se podíváte, on má skoro miliard nebo bilion, jako by, a já, co? Co to je? To jsou taky kreatury, ještě k tomu tamhle nějaká kočka. To vypadá taky děsně, ještě k tomu určitě to kočka. A já to tady radši nebudu prodlužovat, mně stačí tohle to, že vidíme. Je škoda, že to přímo nešlo jenom skrz ty části, jakoby přesně jenom, ale to jako vůbec nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, mě v celku, ano, zasmáli jsme se. A uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.